Ale stejně oni musí dojít na tu značku, ne? Takže zastavit a... Jasný, ale ten safety car, když se stane... Když se stane havárka na dráhu na jeden safety car a oni se musí seřadit za ním. Jo, za tím Meďourem. A ten Meďour, ten těch 300 pade by udělal, jenomže on jede, máš to z něho vidět, ta cílová rovinka v Maďarsku je jedna z nejdelších, on najel 1, 2, 3, 4, 5, 6, ty vole, za i7 tam určitě měl, 350 kW, teď valil, jak svíňa, ty formule za něm, plný kotel a tak ho stíhají. Tam je, co je navíc u těch formulí, že mám kurevský zrychlení, samozřejmě ten Meďour nemá, Formula udělá z 0 na 2 kg udělá za nějakých 2 sekundy, jo. Takže to je jenom má tam 2 sekundy, no nevím. Jo, 2,5,